Jak se vy lidi, vítejte u další části Let's Play ke hře WWE 2K16. Dneska budeme pokračovat v 2K Showcase a la Austin mod. Včera jsme si řekli, že uděláme ten bonusový zápas, tu ten, ano, Stone Cold versus Savio Vega, a pak budeme pokračovat v zápase Stone Cold versus Kane, Monday Night Raw 1998, WWE Championship. OK, nebudeme to protahovat, jdeme na to. Díky bohu, není tam žádná scénka. Prostě, já už jsem si zvykl ty scénky mazat, takže asi tak. A pokud tam bude i nějaká hudba, i když by tam neměla, tak ji taky smažu. Tak, OK, will come out, jasně, že jo, jdem na to. Než nám to naběhne, hned tam zpátky. Tady. A tak jsem to moc nevykryl, super. Jako první úkol musíme ho zranit. Jo, no. A je to, super. A hodím si tě pěkně do rohu. OK, přetahovaná, super. Podle by tady vidím i přetahovanou. Teď já hochu. Mě by zajímalo, jestli se v tomhletom ročníku nachází i ten pás Million Dollar Man. To mě taky zajímalo. Když tady Ted DiBiase senior. OK. Já jsem dal, aby ho zvedl. Ne, on kolem něj bude jenom tancovat, že jo? No jasně. Co teď? Jasně, udělat mu signature, ten druhý. Jak se proti němu rozběhnu, ale to bych ho musel mít, že jo? To bude chviličku trvat. Já se to dneska pokusím udělat co nejrychlejší, abychom se už konečně dostali i k tomu My Career modu, protože už mi někteří se vás psali, že už by to rádi chtěli vidět, tak já se pokusím, no. A včera jsem si myslel, že i natočím i Let's Play, jako by včera, na nový challenge v WWE Immortals, ale já jsem ho tam neměl až dodnes, když jsem aktualizoval si tu hru, takže nevím, kdy ten Let's Play na WWE Immortals udělám. Možná zítra, možná v úterý, možná dneska, kdo ví. Tak, pěkně, hoď ho tam, super. 90%, 92, super, už se pomaličku blížíme k tomu, abychom měli signature move, ole. Pěkně jsem hodil z ringu, ale zrovna v době, kdy to nemám zapotřebí. A já nemám ani sílu. Zrovna si sám nebudu pomoct. Dělej. Naplň se, super. Jo, skvělý. Damage, Savio, OK, ale to bych musel mít nějakou sílu. Trochu síly mám, což je super. Oh, to nechceš. Stunner se nechám na pozdější dobu, pokud tam bude nějaký úkol, abych mu dal stunner. Krása. Jeden suplex, no spíš spinebuster, a teď se pokusím o suplex. Jo. S otočkou? Ne, škoda. Neckbreaker. A jak je vidět, tak už taky nemám sílu. No, on má sílu, ale
Já nemám sílu. No, už mám. No hurá, co teď? Irish, jo. Takže se musí rozběhnout. Tak dáme kolečko. Tak. Oh, pěkně se prolíkl. Outside, being controlled by, of course, the million-dollar man, Ted DiBiase, who has taken over the managerial duties of Stone Cold Steve Austin. Here we go! Oh, my, the referee! Referee got it. Taken down by that big side kick when Stone Cold moved out of the way. And now look at DiBiase, passing the million-dollar belt. Oh, no, you don't think the rattlesnake would do this, do you? Using, oh, man, Austin using the million-dollar championship as a weapon right between the eyes of Savio Vega, and apparently Austin's not through. Not again. Oh, on the back of the head, Austin driving that heavy precious metal belt into the back of the head of Savio Vega. Well, and then got rid of the evidence. And now look at this, JR. It's the $1 million dream being applied to Vega by Stone Cold Steve Austin at all. Oh yeah, of course. Million Dollar Man's gonna revive the referee to get him over to stop this. Or DiBiase showing no, acting like he cares about the referee. Right. Disingenuous. The referee finally has his wits about him, and Savio's unconscious after being struck in the head not once but twice. That's and true. Now the Million Dollar Dream. Some have called it the Cobra Clutch. That's some it. Have called it the. A je to. To bylo rychlý. No. Pokud to není všechno, kdo ví? Zebra má dost. Tak, to byl ten bonusový zápas, co se nám všechno otevřelo. Arena WrestleMania, pak Saviov. Ještě něco? Stone Cold 97, WrestleMania 12, OK, ještě něco? Teddy Biasi, no, dobře. Ještě něco? Třeba titul? Výborně, otevřel se nám i titul, no sláva. Super, a jdeme na ten... Tak lidi. Já jsem to nedořekl, jdeme na další zápas, ale Stone Cold vs. Kane o titul. Podělní mra, Horror is War. Super. Damage. Sakra. Damage Kane, OK. Takže ho musíme prostě zranit, no. Asi tak. Čím rychlejš to udělám, tak tím rychleji se dostaneme k My Career modu, což i mně se docela chce. Super, co teď? Hodí to, jo, na kovové schůdky. To by neměl být žádný problém, pokud se nebude bránit, že jo? Sakra. Bylo trošku vedle. Doufám, že se trefím. A je to, super. Perform stunner. V ringu, jasně, ale to bych musel mít finisher. A sakra. A pojď do ringu. On je tam i Taker. OK. Tak to bude ještě víc zajímavější, než jsem si myslel. Oh. Já nevěděl, že Stone Cold umí provaz. No. Asi dělá stretching.
On je tam i Paul Bear, jo? Tak, už se to blíží krásně. Modlím se, aby to nevykryl. Jo, dobrý. Ještě? Jo, dobrý, super. A Stunner, co teď? Wow, to bylo rychlý, to bylo sakra rychlý. Novej? Aha. Takže až teď je Stone Cold WWE Champion. A taky. Kdybychom po každý za těch 15 minut stíhali dva zápasy, to bych se vůbec nezlobil. Tak, jdeme dál, super. SummerSlam 1998. Stone Cold Steve Austin. A utržili jsme si i kostým. Kane taky. Stone Cold Raw 98, super, ještě něco. Takera 98, taky pěkný, ale já chci motorkářek Undertakera. A titul, paráda! Stone Cold titul. Ne, tohle asi není ono, že jo? Leverage, pin. Steve Austin has really gained some ground here with this prodigious offense. Ne, to není ono. Taky není ono. Tremendous reversal. Jsem takhle rychle podívám. OK, za chvilku by se to mělo přerušit. Já se mezi tím podívám, co to má být, ten Lerch. Mně napadá jediná věc, ale nějak mu to nejde. Ninja move. Tak lidi, bádal jsem a jako nic moc. Jo, tuto, aha, jo. Ale musel jsem tou druhou páčkou jít nahoru prostě. Irish v ringu, OK. Super. Pěkně, rychle, hladce, obrazce,
Tak, zvedne se klasicky Taker? A nebo prostě bude mít dost. Pokus o pinfall? Ne? Jo? Tak tomu se říká pěkný hardcore. Tyhle ty časy mi fakt chybí, jako. Hodně mi chybí. Attitude era. A že by old school. Jo. Ano, já to říkal. Ale neúspěšně. Za jednu věc jsem rád, a to, že tam dali konečně dva stoly. Naposledy si pamatuju, že dva stoly byly ve 2011, že jo? Ale jinak už pak ne. To už je fakt škoda, protože kdyby pokaždé tam dali dva stoly, tak by to byla větší zábava. Big brother, the Undertaker says, I don't need you here. Go back to the locker room. Stone Cold Steve Austin didn't know quite what to make of this. It's the Undertaker refusing help from his own brother. Go back to the locker room, you pyromaniac, and play with some matches. Já bych rád pokračoval jenom, jako sakra, nemůžu hrát teď zrovna. This is a Muskogee, Oklahoma ballroom brawl on a Saturday night. Between two of the toughest guys in WWE. Austin right back on that injured leg of the Undertaker. And now Austin talking trash to Kane. Co teď? Jaký úkol máme teď? Tak to jsem nečekal. A sakra, no. Tak teď se mi to vymstilo. OK, tak ne. Super. Distract Austin for what needs to be done here. Let me ask you something, JR. Does it pay you to say those things? Or are you just naturally a bootlicker? Oh my, Steve Austin. Tak, a hned máme víc. I'll tell you, JR. You gotta say, this is pick'em time. Doufám, že pak ještě stihneme jeden zápas, abychom se posunuli. Strike Taker, víc to dělám, ne? Tak jo. Jo, aha. Here comes Stone Cold. Oh, and there goes Stone Cold. Austin's own momentum took him to the outside. Smart move by the Undertaker. The dead man now on the outside is even more dangerous than he is on the inside of the ring. Yeah, this is not a good spot for Stone Cold Steve Austin. Tak, co to bude? Stůl, schody, no, schody, barikády taky. Vypadá to, že zase španělský stůl. Mexický, no. Poněte už jí, nemáme na to celý den. On skočí, ne? Skoč! On mu řekl skoč. A on? A on skočí. Tak ti dva musí mít dost teď v tuhle tu chvíli. Jste v pohodě, Joshi? Jsi v pohodě, Hoku? Tak nic.
looks like a car wreck on Iron. And that's it. Austin is finished. And the Undertaker now seizing the moment with no conscience. The man, the demon of Death Valley, manhandling Stone Cold Steve Austin. Well, the Undertaker's in firm control. Stone Cold's got to do something here. He didn't need a GPS to find the mark and his attack. Takže mu musím udělat stunner, jo? OK, v ringu. To bych ale musel stát, ne? Ale dělej, jo, dobrý. How can you blame anyone for doing anything that they can to win that prize? Well, you can't, JR. You gotta push every man hand up. Se blížíme, už se pomaličko blížíme. Mám sílu. Trošku mám. Jenom trošku. Bude to stačit? Jo, super. Skvělý. Hotovo. A vsadím se, že teď taky hraje muzika, což jí budu muset smazat. Prostě vystřihnout. Jo, ty kroj chtěl být poctivej, no. To se mu musí nechat. Tak, teď ještě jeden zápas a bude to akorát. Dobrý, žádná scénka, takže arena SummerSlam 98 se otevřela, pak další vestička. Stone Coldova The Rock, paráda. Kane, 98. Ještě něco? Stone Cold 98. Tak, jdem na to. Taker 99. Skvělý. Jdem na to, let's do this. Oh. Ty dostaneš, ochu, ty dostaneš. Ti pomůžu na nohy. Já si teď říkám, co bude příští rok WWE 2K17. To by mě jako zajímalo. Jestli to bude taky stejný, anebo jestli tam dají i nějaký special zápasy do normálního módu, ale... Nevím, moc tomu nevěřím. Protože, jako, jenom aby tam dali dva handicap meče, to je fakt málo. A ještě plus tam třeba chybí i tag team steel cage match, nebo i TLC tag team match. Ten tam taky chybí. Throat. Turing. You gotta admit that, JR. Nobody questions his skill, King. Nobody questions his skill in the ring whatsoever. Jo, dobrý. Super. Second drop. Jo, jasně. Musí ležet. Otočku, jo. Hit second drop, jo, jasně, už vím. I'm not sure
Takže on se bude vyhýbat, jo, okej. Super. Máme další za sebou, což je skvělý. Jak on to tam hned ten nabíhalo to červený, to je jako taky dobrý. Teď ti pěkně protáhnu krček a bude to. Já už pomalečku nemám sílu. Tak, teď strike. V ringu, OK, takže se ti zvednu a čtvereček. Tak. Trefím se. Jo, oh, dobrý. Jsem se lek. Pin delay, pinfall, pinfall! Tak nic. Tak to bude nemilá věc. To bude nemilá věc. No, ještě i do hlavy k tomu. Tak lidi, vypadá to, že to byl náš poslední zápas dneška, no spíš tohle let's play, takže se nám udrželo spousta věcí. Stone Cold 1998, hro, jasně. Pak tu máme The Rock, třetí, taky 98, ještě něco tu máme, Taker, zase 99, 98, ještě něco. To bude asi tak všechno. Tak dám zpátky do menu a podívám se, jestli tam nemáme ještě náhodou i nějaký bonusový zápas, který se nám otevřel. Pro jistotu. Undertaker, jo. Stone Cold vs. Undertaker bude příště. Rock Bottom in Your House, Burai v Ulaj, hezky. Proč tenhle ten zápas třeba nedali do normálního modu? Proč? Bonusovky, dobrý. Ty máme dodělaný, což je super. Takže to můžeme pro tentokrát už zabalit. Takže a příště se podíváme právě na tenhle ten zápas, na Burait Live. Takže se těšte. Lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně. Dobře, sdílejte, šerujte, pokud jste mi ještě nedali odběr. Subscribe, tak mám prozádejte, protože to je motiv k tomu, aby by další videa lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli před dvou aktuální dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Tak, to už bude úplně všechno a u dalšího let's playe.
Ciao.